Ahoj, já jsem Nomoos a vítám vás u Restaurant Empire. A jsme tady zas po dlouhé době u Restaurant Empireu. Doufám, že ty hospody mezi tím neskrachovaly. Koukám, že mám $243, což je docela... Ne? Vážně? Proč? Vážně? Vážně? Jo, $243, jo, tak to asi urychlíme. A budeme doufat, že nám ta restauračka některá vydělá trošku jako víc a budeme moci si pořídit nějaký nábytek. Protože chcem vybavovat tu druhou hospodu, která nevím v jakým je stavu. Steak House. Jo, my to máme pojmenovaný takhle. Steak House. Ne, kámo, tak chci pojmenovat Steak House. Steak a house. Tak. Tak jak to slyšíte prostě. Steak a house. A personál neškolíme, protože tady není takový potřeba. Doufám, že tady to jako běhá na, jak na drátkách, když je tam jenom pár prostě míst. Měli byste sem umístit větší počet dekorací. Jaký je toto druh toalet bez kabinek? OK. Kámo, to je prostě tuning, protože prostě jsem neměl minule na hajzlík, tak prostě tam ten hajzlík není, no. Asi taky to řeknu. Takže tak, mrkneme, jestli tam ten hajzlík náhodou nemáme. Tam hajzlík nemáme, stojí 2000, ten hajzlík stojí 2000, takže ne. Ne, nemáme na hajzlík, takže prostě to tak nebude, prostě nebudeme hrát s hajzlíkem. Nebudeme hrát s hajzlíkem, prostě hajzlík si pořídíme až v příštím měsíci. Jo, prostě mějte restauraci bez hajzlíků, jo. Vidíte, jak vám to půjde. Já si myslím, že Steakhouse má 4 hvězdičky a i na to, že nemá žádný hajzlík, jo, tak to je úplně paráda. Sice nevím, kde je nabral ty 4 hvězdičky, ale to je jedno. Tak prostě, kde by tam nabral 4 hvězdičky, jo, radši. Obsluha. Jo, obsluha, prostě díky obsluze máme 4 hvězdičky. No, recepční tam neví, co je, jako je slušné chování, no. Tak jí dáme 10 prostě za 10 cvičit, no, tam prostě recepční a budeme doufat, že jí to pomůže, teda. Okay. Lidi, já nevím, jak v tom Restaurant Empireu jsme teda byli pokročili daleko, ale máme tady 0 lidí spokojených, jo? Takže z 5 lidí 0. Úplně nevím, jestli je to ideálka. No. A jestli to ideálka není, tak co? Tak kočička. Nomoos je topový, hej jo, díky Filipe, to všichni věděli. A uvidíme co, no. Uvidíme co a jak se to vyvine. Já si tady zapnu chat, akorát na to. To z YouTube a žvanírna, jo? Jekdecajt vyšlo právě teď. Takže rozhodně si nezapomeňte mrknout na Jekdecajt. A my se mrkneme na to, jak nám šlape hospoda. Zatím je to takový... Víte co? Jak to tady dotočíme tak ten díl, tak já nechám ty restauračky běžet jenom tak chvílečku, bez toho, bez natáčení a uvidíme, třeba s vám to... Třeba vám to pak stříhnu, nebo já nevím. Nebo stříhnu. Já nevím, jestli vám to stříhnu. Když vám to zrychlím, udělám z toho timelapse. Bude restaurační timelapse. Abyste věděli, co se v té restauraci teda děje. Bez vysílání. Případně do toho budete moct psát něco, já tam ten chat asi nechám, ale webku prostě tady zruším webku a bude... proč neděláš reklamu na Piráty? Hej kámo, proč bych měl dělat reklamu na Piráty? Jako prostě kdo bude chtět, tak Piráty půjde volit, kdo je rozumnej a nějakým způsobem o tom ví svoje, a kdo nebude prostě jít volit, tak nepůjde volit. Takže tak nějak myslím, že mi to nemusí úplně trápit. Aktuálně to tady asi nevyřešíme. Ale možná si dokážeme koupit konečně hajzlíky. Jo, prostě můžeme koupit hajzlík a nějaké to umyvadlo. Tam vkusné zařízení tohle, jo, z leštěného mramoru. I nevím, jak se tam vleze, ale protože rokoval bych ho. Okay. Takže takhle, jo. Aha, takhle by to taky blokovalo vchod. OK. Takže první, co uděláme, tak vezmeme tu místnost. Odtáhneme jednu dopředu. Ha. To nemůžu udělat, protože tam mám dveře v tom místě. Tak první co, tak budu muset upravit pánské toalety v tomto případě. A ani to neuděláme, protože tam na to nemáme prostor. Aha, blokoval bych průchod hostů. Tak v tom případě prostě tady teď ty dveře budu muset umazat. A zvětším to jedna. Tady tu toaletu. Mě domístím takhle. Vezmu tady ty dveře, který místím. Aha, tyhle nemůžu na dámské toalety. On už si pamatuje, že jsou dámský z nějakého důvodu. A on si z nějakého důvodu už pamatuje, že jsou dámský toalety. Nachází si něco, co by mohlo blokovat dveře, OK. Takže nám to blokuje dveře. To úplně není super. Tak. Takhle a vyjde to? Vyjde to. Jo, takže takhle, když to posunete, tak vám to vyjde a máte miniaturní hajzlík tady. Jo, je nějaký čas. To je správné delce nebo na jo? To je správné delce. A tady když dáme takhle dveře, takže udělám úplně stejně, uděláme pánské záchody. Úplně stejným grifem. Takže toaleta proti dveřím a vkusné umyvadlo tady tak. Jo. A takhle nám to bude fungovat. Super. Takže máme jednu recepční. A tady 3. Proč by to dělal? Hej, Spacey. To je člověk, který mě zná osobně, takže tohle jako ví, že koho já volím, ale ale prostě nemůže pochopit, že já to necpu tady do kanálu. Nevím, proč bych tu sem měl spát, ale je to moje volba, jestli to sem spů nebo ne. A politiku vážně tady nemíním na tom kanále řešit zatím, protože prostě ten kanál není o politice. Až bude ten kanál o politice, tak možná. Do té doby asi ne. Do té doby to asi řešit nebudem. No. A jsme v tom steakhouse, teda toalety bychom měli řešený, což bylo vlastně největší problém, který zákazníky pálil. A ok, a chcou více dekorací umístit, no tak. Více dekorací, kámo, dekorace stojí o peníze, znáš to. Dekorace stojí peníze, ale... Tak uvažuji, tak bychom tam mohli dát nějaký ty lampy. Tady někde lampy? Nějaká lampa by tady mohla být. A tady je lampa jedna. Teď ty lampy vypadají cool. Ještě nad recepci dáme lampy. Sem nemůžu umístit, ok. Ok, když ho tam nemůžu umístit, tak ho tam prostě hold nemůžu umístit. To mě někdo bude chyt prachy. Doufám teda, že ne, ale bez tak jo. Tak se na to podíváme. Můžete připravit... No jasně, máš na zájem, když mi dáš prostě penízky, tak... A ty mě penízky nedala, takže... Víš co, pup. Tak pup, prostě pokud mi tam nedáš penízky. A já tady... Jo, umístím takhle narovo ještě lampy. Bude to vypadat sekíčově, ale bude to vypadat dobře. Tak jo. A my tady, no ten příšu. Už vím, proč jsem tam ten stůl neměl, protože prostě tady dole nebude vycházet. Budu chtět, aby tam se normálně pohybovali ty lidi, tak tam ten stůl nevychází. Jdu s mázlem. A dáme si nějaký dekorace. Jo, to vypadá dobře. Dalšího koníka, prostě tohle bude ráj pro milovníky koníků. Tak. Jo, nemáš dostatečnou hotovost. Tak. Tak to už asi nevylepšíme. Prostě. Ještě trošku zvýšíme radius. A. Tak, a naše restaurace je hotová. Naše restaurace je hotová, rozjíždí se. Ty lavice budou určitě pohodlné. No jo, jako... Vypadají až moc dřevěně, jako taky bych tam asi dal něco pohodlnějšího, ale ty staty, víš co. Teď to vypadalo líp. Ale... No já ti nevím. Zas designový stůl je šip. Má každá druhá hospoda prostě. Mahaganova soupravu, to má taky každá druhá vlastně. Ještě lavice power. No, tak to urychlíme, protože zase nám došly peníze a doufáme teda, že v dalším dni teda vyděláme více. A snad to tak vyjde, no. To vyjde. No, jinak ještě bych si měl podívat, jak se vede to druhá hospoda, no. Tam má 4 hvězdy. Pomalé donášení jídel, jo. Ta hospoda je poprázdná, tyjo. Tady vedete. Stíháte to tolik kuchaří? Já to asi ne. Já si myslím, že to stíhají, ale... furt tam chodí studený jídla. Asi budeme se zredukovat počet stolů, nebo já nevím, co už uděláme. Ty promázné počet stolů. Asi jako na ten spodku to nestíhají, nebo já nevím, jestli to stíhají, nestíhají na spodku jenom, nebo na vrchu. Nevím, to nestíhá někdo. Ukažte, tak se teď se mrkne, kde to nestíhají, jo? Mám hlad. Jo, a recepční. Jedna recepční, prostě tam. Mám hlad a... Kam furt cestuješ od toho výtahu na jídlo, kámo? Vypojdi se na to cestování a pěkně prostě tam val. Od toho výtahu. No, to je fajn, ne? Morálka 100%, praxe 2 roky. No. Půjdeme na seznam, tak mají morálku všichni plnou. Já ti nevím, no. Kámo, to je... To je v pohodě, ne? Teď ty lavice jsou pohodlnější rozhodně, Spacey, dívej se na to. Jo, dívej se na to. Tyhle lavice jsou daleko pohodlnější. Jinak, to, co jste tady teďka viděli za těmi dveřma, tak jsem měl Denisa. Takže tak. No. A právě proto to říkám. Takže tak. A Steakhouse je na tom líp paradoxně, protože má míst stížností, podle mě. Větší počet dekorací, lidé byste to cítili lépe. OK. Kámo, dávám tady větší počet dekorací, ne? Tak nevím, co tu chcete ještě dál. Prostě nemám tady kde na tolik prachu na ty dekorace. No a zase nemáme dostatečnou hotovost, jo, prostě. No, jinak začínám spodní linkou, takže to tam půjde. No a podobně. Tak jo, tržba. Minus 10 000, jo, tak to je ještě v pohodě. a tady plus 26 000 i celkově plus 26 000, tak to je pěkný. Někdo po mně se chce. OK, kolik za to chceš? Po 6 000. Dobře, vezmu si to za 6 000 a půjdeme do Steak House a za zbylých 17 000 to vylepšujeme ten design té hospody. Nevím, co tam přidáme za dekorace, ale chtělo by to i nějakou asi velkou dekoraci. Jo, takový to typický tipi. Bojský boty tady kouknem. Okej. Jedu na trišustí, a to si nevšimejte. Okej, jasně, ukáž mi, co máš za surky. Hovězí jazyk, estragon, lasagne, čočku a černý pepř. To se všechno hodí. Teď to sem. Tady ještě nějaká paní. Je skvělý surový biznis, tohle je skvělá jídla. Jo. Super. OK. Takže tak. Máme za sebou 22 minut a ten jsme to posunuli, jsme trochu od těch dekorací teda. Tady nějak, jo, tohle se tam chtěli dát. Tohle se tam chtěli dát. Takhle. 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 A teď ještě nějaký plynové lampy mezi to. Tady vyjde jedna, vyjde jedna. Tady taky. Super. Tak jo. Opět nám teče řeka umělá. Okej. Tady ty dekorace, tady ještě plácnem nějaký. Tak nějaký ten gang. Prostě si nesmíme tady jako připadat jako v typický české hospodě a narvat stůl na stůl. Prostě trošku tady pochlácholit jinak tu dekoraci asi. Tady by mohla být tak ráno, je pěkně. Otázka je, jestli tam nechodí někdo. Tam má. Nechodí tam asi nikdo. No. Krb řešit asi nebudem. Krb dáme ještě tak nahoru. A na krb nemám dostatečně hotovost z těch ptáců. Takže tak. Lidi. Bude to umění vyhrát si s tímhle prostorem, jo, přesně tak. Ono zas bych to asi nechal stejně na ten timelapse, takže bude prostě timelapseový díl. Tím, že občas někdo možná něco napíšete. OK. Já akorát tady táček. Ha, něco se děje. Akorát jak máte jenom ty nejmenší počet hospod, tak se tak často něco neděje. pizzový ochotný, OK. Tady dopředu vezu velkoryse. A máme tady teda na krb. Jo, dáme krb sem tam. U vchodu sával krb, jo, budíš svět. To řekli a tady takhle lampy. A tady mezi to pásem takovou tíha. O ne, on se sem nevleze. Tak to nekecej. Ten taky ne. On se tam nevleze, jo? Chceš říct, že se tam nevleze, tak les. Ne. Něco na ten stůl. To je... To je sedlo. Nemáš dostatečnou hotovost, no. Ty bys chtěl u mě pracovat, co? Kámo, ty umíš ale docela prdlajt na to, že si bereš 1000. Chci tě, ale chci tě tak jako za 1300, co ty na to? Když jako Oscar a podobně ti už umí prostě vařit, ale ty prostě vůbec neumíš vařit. Tak já nechci, bych tě tady zaměstnával, jinak pape. A tady jsem chtěl dát nějakou přepažení, aby nám tam nemohli chodit lidi se ztrácet. Jo, tak. Teď se nám tam lidi nestratí. A my to tedy ještě můžeme oddělit úplně jinak od těch toalet. Jenže, no ale tady nějaký páška. Tady něco vyššího? Asi není, no. Já nemůžu jako nic z toho položit na ten stůl. Jo, tady. Tohle jsou věci na stůl. No to vyvedlo se vypadaly dvě stejný, takže prostě takhle, aby to vypadalo cool. OK. Jak co mi v tom Restaurant Empire chybí, to, že bych ty lampy mohl dát vlastně na strop. Což tady vlastně nemůžu udělat kvůli konceptu toho, jak je koncipovaná ta hra. Ale... Snad nikdy jindy, jako no. A zase nemáme dostatečnou hotovost, takže to necháme přetáčet. A ono fakt jako bude to stěžejní ten timelapse, protože tím, že tam dám ten timelapsový díl, tak prostě to nechám 4 hodiny puštěný a nějaký ty penízky se tam našetří. A můžeme pak za to stavět a vyhrát si s tím úplně do mrtě. Takže tak. Jinak to tady máme ty lidi, tak by měli být vlastně vyhrazení pro první patro. Tady nějakého číšníka chceme. Pouze první patro, jo, číšníci jsou vyhrazeni pro první patro. To znamená, že i když nahoru budou dávat věci, tak tam nebude číšník. A tím budeme vlastně selektovat dobrý číšníky a špatný číšníky. Že nahoře budeme mít jenom ty špatný, aby se naučili běhat prostě u těch stolů, jak tam bude moc stolů, a dole budou ti topoví. A tak nějak to bude fungovat vlastně po celou dobu, že ti číšníci budou se nějakým způsobem tím vylepšovat. Nebo respektive jako vyselektujeme ty špatný pro ty lidi, co přijdou jak kdyby na ten prostor, co je dole. To teda recepční pochopí a bude posílat sem lidi vlastně jenom v nouzi, když tam pak naflákám nějaké stoly, aby se neřeklo, tady to si nějakým způsobem povoláme, teda i nahoře. Tak co Spacino, zatím se ti líbí tady naše restauračky s K-Team? Prostě. To uděláme asi v pokročilé fázi hry, tak pak vlastně tady odstraníme ten stůl, aby tady mohli chodit po schodech ty lidi, protože tady bude daleko větší provoz asi nahoru. Kdybych to ještě neřešil. Na kvalitu čeho? Jídla, aha, ok. Jo, takže tady jsou, ve Steakhouse jsou akorát stížnosti na kvalitu jídla už. Než to tady prostě na nevychovanou recepční. Opět čišník, jo, to jsou ty lidi, kteří jsem vlastně vzal do té restaurace už vycvičený. A strašně dlouho trvá, když ho chodíte vaří vlastně ručně ulovit. Jo, tak to chodíme, protože prostě máme rádi domácí stravu. Takže chodíme i vlastnoručně lovit tu zvěř a takové věci. Takže prostě se vám omlouváme za celou naši restauraci, že nám trvalo tak dlouho ulovit tu zvěř. OK. Tyhle restaurace asi uděláme pak rework, protože tady jsou toalety tak nějak jako... se to nestíhá. A máme tady report. Jo. Nomoso, což je vlastně teď ta restaurace, tak ta vydělala 43 000, celkově 31 000, to znamená, že prodělala ta druhá restaurace 10 000. A ještě se můžeme mrknout na jídelák, co tady máme. Máme tady aktuálně bezslavý jídelák. To je fajn. Jinak z toho, z té restaurace staré, teda z té restaurace, tak vezmeme toho Corleoneho. To prostě nemá nic moc morálku a přesuneme ho do restaurace Nomoso. Aha, tam je už dost kuchařů. Ale já nemám rád, že je tam někdo z hnědýho týmu. Takže tak, no. Radši tebe, pošlu do Steakhouse. Aha. Aha, je máme plný restauranty oba dva kuchařů. Takže to nějak jako úplně nepůjde. A my tady můžeme... No, ještě tady... Symetricky pěkně, jo. A nějakou lampičku, aby se tam hodilo. Lampy, tak jo. Tu restauraci reworkneme hned po tom, co prostě si na to trošku vyděláme. Takže tenhle díl bude trošku kratší, ale bude za to timelapse, protože já tady reworknu nějakým způsobem, teda reworknu, jako prostě to nechám puštěný, aby to vydělalo nějaký cash a my se uvidíme posléze, až to dodělám. Snad to teda bude v pohodě. Tady jsme ještě získali nějaké surovinky. Jmenuji na to Corleone, OK. Kámo, jako... Když chceš odejít, no tak jako co? Tak běž, ty vole. Jako já jsem tě tady nechtěl jsem ty a ještě jsi mi jako si řekl docela velký peníze, no, tak prostě nechtěl to mám říct, jako. Prostě si to řekl, kámo. No nic, čau a uvidíme se u příštího dílu se hry Restaurant Empire a bude to teda ten timelapse a tam se asi neuvidíme, tam to asi bude jen restauračka a váš chat.